Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou a novou sérií, která se jmenuje Subnautica. Se nacházíme v našem únikovém modulu, protože se nám podařilo uprchnout tady z naší lodi. Myslím, že Aurora se jmenuje. Loď, s kterou jsme se zřítili tady na tu mimozemskou planetu, no v podstatě všechny planety, kromě Země, jsou mimozemské, že? Na tuto cizí planetu, tak to bude lepší. A budeme se tady začít muset nějakým způsobem zabydlovat, budeme se muset o sebe postarat. A máme tady nějaké, hele, diamant. Wow, máme diamant, to je dobrý. Tak, jopička, tohle si necháme všechno vevnitř, to nepotřebuji mít u sebe. Jediné, co si necháme u sebe, je tady nůž. Tak, je to survival mod, takže máme hlad, máme žízeň a samozřejmě kyslík a zdraví a všechno. Musíme přežít. Tady máme náš crafting table. Já jsem zatím hrál jenom freedom mod, ten je právě bez jídla a bez pití, takže tohle to bude, to je novinka pro mě. Takže to je zajímavý. Na dezinfikovanou vodu potřebujeme bělidlo, bleach a bleach vytvoříme z... Mně se líbí, že tady dávají samý, že tady dávají rovnou recepty, což je prostě perfektní. Že potřebujeme korálový vzorek, nebo vzorek korálů a sůl. Dobře, to je prostě paráda, že tady máte ten... všechny ty recepty a všechny ty věci, které vlastně vy můžete stavět a kraftit a tak dále. Tak pozbíráme, co se tady dá. Jsou zde trosky z naší lodi. Tenhle křemík, ten se bude hodit na spoustu věcí. Spoustu věcí. Potřebujeme teda korály. No, my... Break limestone. Oh, my už musíme jít... Sakra, my umřeme ještě dřív, než... Ne. Oh, ty kráso, tak to bylo... Přežili jsme to, neumřeli jsme, fakt ne? Wow, ok. Dávat si pozor na vzduch, samozřejmě. Já na to zapomínám z jednoho prostého důvodu, protože v té hře, kterou jsem doteď hrál, ten Freedom, co jsem hrál, tak ne, že by tam nebyl vzduch, ale měl už jsem ho tolik, že jsem si nemusel dávat tak velký pozor. Takže korály, tohle potřebujeme. Tak, to by mělo být ono. Z toho budeme moci udělat. Co jsme z toho chtěli vlastně udělat? Tu vodu, že jo? Hele, rybka. To budeš asi jídlo, co? Aha. Takže na... Na Auroře tedy hrozí. Jednak je tam radiace, jednak tam nejsou žádný známky života, to znamená, já jsem jediný, kdo přežil, což je teda opravdu úžasný. A taky hold... Jopičkej, já jsem ji pustil, pojď sem, rybko! Já jsem tě pustil, ne? A taky asi bude hrozit nějaký výbuch, nějaká exploze, což není dobrý. Tak, ryba. Velká ryba, velký ryby. No, taky život tady není úplně... Pojďte sem, rybky, ale pojď sem. Ne, to bude chybě, nebudu, nebo tady se zase utopím. Život tady není úplně přátelský. Track, který samozřejmě, že jo. Něco je, něco není. A budeme si muset dávat pozor na to, na co, kam plujeme a s čím se kamarádíme. Tak,
máme teda tohle z toho, ty Coral Sample budeme potřebovat, jednak si musíme ještě tady z toho našeho kousku vraku, co jsme si sebrali, se vytvoříme titánium, což je takový základní stavební prvek. A my budeme potřebovat teda bělidlo, musíme najít sůl, sůl se hledá trošku obtížněji, protože to je taková malá, taky malý kostky, vždycky někde na dně, což je na prd. Vůbec nevím, jak se tady jí a jak je to s tím jídlem, takže... left click, sníst, ok. Pepper. Takže mi to přidá 18 jídla, ale ubere 7 vody. Jo, ok. Takže tam je něco za něco. Respektive, oh, sakra. Vzduch. Respektive budeme mít hlad. Budeme mít hlad. Teda spíše budeme mít žízeň po tom, co se najíme, no, což známe, že? To není žádná novinka. Tak, hele, sůl. Přesně to je ono, co jsem hledal. Sůl. Tyhle ty houby, kyselý houby, acid, ty jsou skvělý pro kraftění baterek. Z toho se dělají baterky, takže to si pak uděláme, to budeme potřebovat. Baterky jsou zdroj energie, respektive zdroj elektřiny, který bude pohánět spoustu věcí. Tak... kde máme ten náš záchranný modul? Tamhle. Pojďme se nějakým způsobem snažit dostat spíše pod něj, abychom mohli včas nahoru. Měď, skvěle. A, už půjdeme nahoru radši. Měď se bude hodit na různé dráty a spoustu dalších věcí. Ano. Musíme teda prvé asi se... podíváme na jednu zásadní věc, protože já si můžu postavit tady equipment, vybavení a můžu si postavit tank. Tank je, že jo, samozřejmě tank. Tank nám přidá vzduch, protože hold, ne, musíme prvé udělat sklo. Budeme tak moci být déle ponoření pod vodou a prozkoumávat víc, hledat víc, nacházet víc a nebudeme muset furt nahoru dolů. Takže to je ideální, tady máme tank. Neskoušel jsem ještě ty pipe, ty trubky, protože to je jako, že pumpuje vzduch z povrchu. Pumpuje vzduch z povrchu, ale jako jak, k čemu? To si budu muset někdy vyzkoušet, na to teďka kašleme. Bělidlo, můžeme udělat bělidlo tedy, už Coral Sample, ten máme uložen v naší bedničce tady. Máme jednu sůl, tak jeden Coral Sample asi. A zbytek, která měď a titánium, uložíme zpět. Můžeme udělat teda bleach. Výborně. Třeba tu vodu, tu můžete konkrétně i najít různě. Oni jsou tam pak bedničky poházený po dně, kde se nacházejí různé věci zajímavé. A... Kvantová fluxní detonace, to nezní zrovna hezky, to zní zrovna docela nebezpečně, hele, máme tady další sůl, tak sůl si vezmeme, sůl bude potřeba, to je právě to, co jsem si říkal, když jsem hrál ten Freedom mod, jsi říkal, sakra, všude ta sůl, k čemu to je? Když to nepotřebuju, že jo, v podstatě sůl mi byla jenom, hele, fragmenty tady najdeme. Sůl mi byla jenom užitečná k čemu? K magnéziu, k vytváření magnézia. A magnézium jsem zase jako, abych pravdu řekl, tolik nepotřeboval.
Takže jsem si říkal, jako, no to je hezký teda, že tady je všude ta sůl, ale jako je mi k ničemu. No. A ono se ukazuje, že to je vlastně k jídlu, že jo, dobrý, nebo respektive k pití, což je teda super. Hezký západ slunce. Já teda... Ona totiž, ta kolonka toho jídla v tom vašem fabrikátoru, tam, kde vytváříte věci, tak tam nebyla. To tam nebylo, takže jsem ani nevěděl. Můžeme pozbírat nějaký kvarc, ten se taky strašně hodí. To jsou hrozný zvuky. To jsou jak velryby. Otázka je, jestli jsou agresivní, protože už tady znám pár agresivních parchantů, se kterými si není radno zahrávat a kteří jsou poměrně nebezpeční. Myslím, že tihle to nejsou. Tihle budou takový mírumilovní, takový spíše takový ty bíložravci, jo, kteří pro vás nejsou hrozbou, ale všichni ostatní je zabíjejí. Snad je nebudeme muset zabíjet my. Nemám rád, když musím zabíjet takovýhle mírumilovný tvory. Radši se pustíme do nějakého predátora. Teda samozřejmě, až na to budeme mít. Jo, ono je to super, teda, ale problém asi je, že vzhledem k tomu, že je noc, tak jaksi nikde není žádná ryba malá. Tím pádem my nemáme jídlo. Tak, tady jsme našli fragment. Co jsou fragmenty? Výborně. Fragmenty to jsou určité předměty, které nacházíte, můžete jenom naleznout takhle různě v těch skřínkách, jakoby, nebo vypadají jako skřínky. A ty fragmenty vám umožní po nějaké době, hlavně po té, co vyrobíte určitý předmět, takzvaný analyzér, tak ten analyzér vám umožní ty fragmenty analyzovat, nečekaně, a vy tím získáte návod, jak vyrobit tu danou věc, které je to fragment. Že jo? To znamená, my jsme našli Seamoth fragment. A Seamoth je, kromě toho, že to je mořská můra, tak je to taková mini ponorka. Taková mini ponorka. No a tohle je jenom její fragment, nějaká její část. My až si vytvoříme, postavíme analyzér, tak budeme moci tenhle Seamoth, tuhle mini ponorku, nebo respektive ten její fragment analyzovat. A až ji analyzujeme, tak ji budeme moci postavit, protože my dostaneme plánek, takzvaný blueprint, což je tady. Tady máme plánky k různým věcem, vidíte, že tady můžeme stavit spoustu věcí. Některé blueprinty už znáte rovnou, už je máte nahraný, řekněme, v počítači, tam osobním, a některé musíte objevit. Takže víte, že tady je spousta zajímavých věcí. Můžeme tedy stavět základnu podmořskou, což se k tomu asi brzy dostaneme. Budeme muset ale prvé, abychom se k tomu dostali, postavit tady tuhle tu věc, builder. A builder je přístroj, který slouží ke stavění, jak už z názvu vyplývá, a díky němu budeme moct stavit ty podmořské základny. Problém je, že builder potřebuje dva komponenty. Baterku a počítačový čip. Baterka je poměrně jednoduchá. Baterka je jenom ta huba, kterou jsme už si ukazovali, a měděný měď, tu už máme taky. Takže to je easy. Horší je to s počítačovým čipem. Computer chip je totiž Table Coral Sample, což je v pohodě. Toho najdeme, to není problém. Kvarc máme, ale Silver Ore. Silver Ore je stříbro. Čekat. Oh, shit. Oh.
83% šanci, že to vybuchne. To je docela velká šance, že to vybuchne. Tak, my potřebujeme stříbro. A stříbro... stříbro se nachází ve větší hloubce. Jo? Ono, každá ta ruda, každý ten kov, pojď sem, rybo. Tak. Se nachází v určitý hloubce, nebo respektive, je to jak v Minecraftu, že jo, samozřejmě. Máte, když čím koupete hlouběji, tak tím nacházíte vzácnější a vzácnější rudu, vzácnější minerály a tak dále a tak dále. Samozřejmě na povrchu jsou jen takový ty obyčejný, ale čím jste hlouběji, tak tím vzácnější a zajímavější věci nacházíte. Stejně jako tady v Subnautice. Tyjo, kde je ta ryba? Rybo! Musíme se nažrat. Věřím tomu, že bude existovat i nějaký lepší způsob, jak se najíst. Rychlejší způsob, jak se najíst. Můžeme ho zabít. Můžeme ho zranit a on uteče. To bude chtít nějakou zajímavější taktiku. Hlavně to bude chtít najít právě ten... právě to stříbro, protože... a sůl ještě teda. Abychom vytvořili zase nějaký bělidlo. Tady zatím ale úplně žádná hloubka není, protože stříbro by se mělo nacházet v hloubce kolem nějakých 100 metrů, asi zhruba tak nějak. Třeba tady v jeskyni najdeme, hele, tady máme tohle, výborně. Takový objevování. V těchto jeskyních hodně naleznete tady ten křemík. Tady spousta. A nám dochází vzduch. A hodně, jakože. Musíme rychle... Au, sorry, rybo. Asi jsou přátelští, protože na mě nezautočil. Ou, ou! On plive nějaký plyny. Nebo plive, prdí spíš možná, tak. Ty bláho. OK, dobře, tak jsme zase o něco chytřejší. Víme už, co dělají tyhle parchanti. Tak, co to máme? Měď zase. Já se potřebuji ale dostat... Hele, nazbíráme ty houby rovnou dvě. Ať se pak zase nevracíme. Já se potřebuji dostat do nějaký větší hloubky, abych... Okay. Oh, počkej, to jako vybuchuje teďka, cože? Ne, Tak, dobře. OK. Asi jsme přežili. Slyším teda zvuky jak z Gagrova počítače, což naznačuje radiaci, ale mám takový pocit, že kdyby... Au, tyhle jsou nebezpeční parchanti. Hele, počkej, ten, z něho vypadne ten zub. Ten budeme potřebovat časem. Vypadl z něj zub? Z něj nevypadl zub? Ty šmejde. Jak to, že z tebe nevypadl zub? To je jedno, k tomu se dostaneme časem. To neřešte teďka. To jsem jenom takhle... to tady zachytil. Tak jsem si myslel, že by z něho něco mohlo padnout. No, takže jak si zatím nemáme. A tady by mohlo být stříbro. Tady bude stříbro v téhle oblasti. Výborně. Můžeme ještě tady ten creep vine, ty řasy nasekat.
z toho se pak dělá lékárnička, pokud se nemýlim. No, každopádně to bude asi pro tentokrát všechno. My se za chvilku zase ponoříme do vody a pokusíme se najít nějaké stříbro a nějaké další komponenty, díky kterým bychom si mohli postavit naši první podmořskou základnu. Tak čau.